doktoru Reichlovi z Jizdárny v Ondřejově, kterého většina z vás zná. Čili já přesně nevím, co bude povídat, něco, co týkající se horizontu, obzoru, takže mu předám slovo. No, já si teda připadám teď po těch hlubokých úvahách, které jsme slyšeli, trošku nesvůj, no ale nějak to zkusím. Totiž tady nakonec docent Flos vlastně částečně mi trošku nahajal na to téma, kterým bych se chtěl jaksi trošku zabývat a hlavně teda v takovém trošku jiném kontextu, v tom kontextu jakéhosi kosmologického vidění světa. Já bych začal trošku tím, že prostě loni jsem tady vykládal o celé té záležitosti toho problému těch čísel, míry a váhy. A tehdy tam byla, se objevila taková citace, všechno si stvořil skrze číslo, míru a váhu. Jak je psáno, nebo jak se dočteme v našich knihách. A toto bylo citované vlastně v jedné z knih profesora Vopěnky, a sice ne teda v těchto meditacích, ale v knize předcházející, která se týkala jaksi toho dřívějšího času a jmenovala se Podivuhodný svět českého baroka. A tehdy prostě nás společně jaksi zaujal ten problém, co jsou to ty naše knihy, čem teda je to vlastně psáno. Až jak jsme zjistili víceméně na sobě nezávisle, nemohli jsme se dovědět, kde to vlastně je psáno. Zprvu jsme se dověděli negativní věc, že prostě to v Biblii a v Genezi není, jak tvrdili někteří citátoři, ale to pozitivní řešení, jak si dalo práci, než jsme k němu dospěli. A to vlastně byl ten problém, který jsem vám tady přednášel loni. Ale zůstala tady jaksi ta otázka prostě další, a sice ten aspekt toho utváření, který tady je řečený, stvořil si nebo stvořil jsem. A to je teda víceméně taková záležitost, kterou tu už citoval před chvíli docent Flos, že je tu určitý vztah toho zjevného, co vidíme, co se nám zjevilo, nebo co nám někdo zjevil, jako určitý takový ukazatel k tomu, co je nezjevné a co teprve teda musíme nějak pracně hledat. Čili můžu tady doplnit, je to moudrost 11.20, vulgátní to sapience 11.21, to pozor. Všechny věci na míru a na počet i na váhu si spořádali dle kalitky pondera menzura numero deus omnia fecit, tam je najednou třetí osoba, předtím byla druhá. A řecký pantametro, kaj aitmo, kaj statmo, die taxa, všechno. Mírou, počtem a váhou, To všechno víme, jenomže ona je to kniha deuterokanonická, takže někteří to tam nenašli, že to není ve starém zákoně. Citace je špatná a opisuje se to už od svatého Augustína, všichni to od něj opisují. Ano. Kniha moudrosti je to, že jo, a tam jsou čísla, já nevím, který, římský 20, lomeno. A to 11, lomeno 20, číslo nebo je pochybené, to jo. Se mění pořád, že jo. No ale teda, jak si u mě to navodilo takovou tu úvahu ohledně těch souvislostí toho, co je vidět, co je zjevné a co není zjevné. Čili v podstatě bych řekl z obecnějšího hlediska, že je to vlastně problém fenomenologický. To, co se nám jaksi objeví, ukáže na té naší úrovni, že to vidíme nebo registrujeme a tak dále. A prostě vyvstává to z nějakého pozadí a teď se to konstituuje v nějaké složitější systémy. No a jako už poměrně dost dávno, už je tomu vlastně 200 let, Clausius přišel s takovým zajímavým
termínem, který je do dneška vykládán různě a je dost trošku záhadný jako samo to vlastně zjevování, a sice takzvaná entropie. Ne? Jestliže to teda vezmeme z té řečtiny, tak to N trošku, já teda nejsem řečtinář, ale co jsem si teda dokázal najít, tak řekněme, entalpie je podobný termín, tak to je něco, co se týká tepelného obsahu, co se vztahuje k tepelnému obsahu. A to entropie se vztahuje zřejmě k tomu tropos, nebo tropé, nebo tak, čili změna. Taky, mimochodem, zajímavý je, že prostě, když jsem se koukal do řeckého slovníku, do českého, tak tam najdete asi 8 různých termínů. A jaksi pro mě je zajímavé to, že se do toho zahrnuje jak vítězství, tak porážka. To znamená, jako by tady byly už někde obsaženy v tom implicitně ty dvě strany toho, ta pozitivní a negativní. To znamená i ta entropie, negentropie, informace a tyhle všechny záležitosti. Samozřejmě, že ta původní entropie se vztahovala k té takzvané rovnovážné termodynamice, která vlastně není nic jiného, než dneska, jak se pojímá, jako fyzikální fenomenologie. Čili termodynamika dnešní, to je ta nerovnovážná, ta se jaksi velice úzce vztahuje k té fenomenologii v tom smyslu, že už nepopisuje jenom rovnovážné, to znamená ustálené stavy, ale stavy, kdy něco z něčeho jiného se vytváří, vzniká. A tady je teda dost zajímavé, že v podstatě podobný model máme v kosmologii, je i v jiných vědách, ale v kosmologii je to v podobě takzvaného toho velkého třesku. Ne? Kdy něco se tady uděje a z toho něčeho vlastně něco dalšího následuje, objevuje se to, vzniká, utváří se to a tak dále. A zajímavý je, že tohle to má teda jaksi dvě takové podoby. Jestliže vyjdeme z té nerovnovážné termodynamiky a začneme užívat tu entropii, ale nikoliv už teda v tom počátečním stavu, ale v tom změněném. Čili mluvíme o změně entropie, o produkci entropie, pohlcování entropie, prostě zkrátka o dynamice té entropie, tak se nám to ukáže jako prostě dost podstatná veličina, která nám celkem charakterizuje celé tyhle ty náhlé procesy toho vznikání. V podstatě je složená, když si to vezme teda podrobněji, z jakési součinnosti, proudu a síly. To znamená dvou základních veličin, které, abych tak řekl, tak nějak dále poukazují k tomu, o čem tady byla v podstatě řeč, a sice proud jako proud času a síla jako něco, co tedy začíná co si konstituovat, utvářet, čili co nakonec vlastně souvisí i do jisté míry s tím prostorem. Totiž jestliže si jaksi znázorníme celou tu záležitost, symbolicky celou tu explozi toho velkého třesku, tak vlastně dostaneme takovýto nějaký útvar, kdy nám tady z toho tajemného pozadí něco, jako v případě sopky, prostě se dostane na povrch a teď se začíná rozprostírat jaksi do těch směrů, se směrů sem i směrů tam, nebo v rovině. A tehdy právě jaksi
pravděpodobně můžeme tohle nazvírat, jako že tu vzniká určité rozprostření, čili rozprostranění, a zároveň, že tedy se tímto pohybem začíná uplatňovat děj, pohyb, který má v sobě i tu časovost. Jako základní prvky, tedy rozprostraněnost a časovost. No a jestliže tedy postupujeme dál k další časové změně té produkce entropie, tak dostaneme druhou takovou zajímavou charakteristiku celé té záležitosti, a sice takzvanou stopu. To je teda to, co vlastně nám začíná zůstávat po té původní, teda okamžité explozi. A jestliže teda jdeme trošku do toho, do takzvané teorie sítí, tak se ukazuje, že vlastně ta stopa se skládá z dvou takových základních elementů. A sice z takového okamžitého elementu, který se symbolicky se v podstatě značí takto, a za ním následuje element následný, kdy se cosi teda děje potom následně. Tady, v tomhletom momentě, který tento moment má povahu jakéhosi obecného impulzu, čili jakéhosi prvního hybatele, chcete-li, který celý ten dá tomu, jak si bych tak řekl, první podnět tomu, co následuje potom dál. Zde, abych tak řekl, se všechny tyto složky, to znamená ten proces sem i proces na druhou stranu, všechno se tu jaksi vyskytuje okamžitě, zatímco v tomhletom následném, té následné složce už dochází procesu jakési proměny jednoho v druhé. A tady tedy, jestli to takhle znázorníme, tak vlastně máme takový jaksi základní model toho, kdy jakési triády, kdy vlastně tato triáda vznikla z toho jednoho původního teda základu, který považujeme za jakýsi stejnorodý, homogenní, který postupně přechází teda ve dvojí, to znamená, jak si rozštěpuje se tady ve dvojí dvě složky, a nakonec vytváří cosi třetího. Které známé je teda například toto pojetí už třeba z toho starého čínského nebo korejského Tao, kdy se říká na počátku, že jedno to přechází v dvojí a to posléze přechází v trojí, a toto trojí je základem všech věcí světa. No a já bych teďko po tomhletom jaksi základním chtěl se obrátit zpátky k těm záležitostem, které jsou obsaženy i v té meditaci o základech vědy, a sice problému obzoru. A tak zdá se, že z tohoto z tohoto pohledu, nebo i z těch zkušeností víceméně životních, astronomických, taky mimo jiné, jaksi se domnívám, že by bylo asi dost dobré rozlišovat jednak obzor a jednak horizont. Že teda, jak si většinou se obzor překládá jako český ekvivalent horizontu. Ale podle tohoto pojetí, toho triadického pojetí, se zdá, že tyto dvě věci by mohly být od sebe přeci jenom odlišné.
Tak řekněme už z toho astronomického hlediska, že my, když koukáme na ten obzor, zapadá nám tam slunce, čili jsme v té jedné polovině toho světa, tam nám to, tady to slunce svítí přes ten den, pak nám zapadne za ten obzor, že jo? A zase se to vrací, čili ono vlastně existuje jinde, jako ta druhá polovina pod obzorem. A je to v podstatě psychologicky to působí, že jo, i na ty staré národy, jako určitá záhada, taková tajemnost. Zároveň to má i vlastnost jakési takové otevřenosti do neznáma, o kterém kdysi v tomto případě už víme dost, ale v jiných případech toho tolik nevíme. Čili o tom prostě je to, zároveň to nese jakýsi znak takové neurčitosti, nestability, dokonce obavy nebo nejistoty, jak si Baráno šířejí trochu. Zatímco to, co se považuje jaksi za tu druhou složku, za ten horizont, tak to má vlastnosti, řekl bych, trošku jinačí a v podstatě protilehlé tomu. To znamená, jestliže my chceme měřit astronomii, geodézii, výšku hvězd nad obzorem, jestliže piloti mají takzvaný umělý horizont, aby věděli, jak jsou vysoko nad zemí, jo, v tom letadle. Takže tady ten horizont oproti tomu obzoru vlastně znamená to, co je teda jasné, osvícené a hlavně pevné. Čili nese to spíš v sobě takové ty znaky, znaky opory nebo jakési jistoty a stability. A takže se zdá, že tedy jakoby tímto výrojem, tou explozí sopečnou, jako by se prostě to magma, které je někde dole, vlastně vyvalilo na ten povrch zemský a utvořilo to, co vlastně považujeme za ten horizont, nikoliv teda za obzor. A tento takovýto horizont pak teda vlastně jednak je proměný jaksi ve smyslu vertikálním, to znamená, vytvoří se určitá vrstva té lávy, abych určitě užil teda tohoto obrazu, že jo, při dalším sopečným vývrhu se vytvoří další teda vrstva nad tím, ale ty vrstvy dál teda jistým způsobem ta původní vrstva tekutá stuhne, transformuje se, buď se teda rozpadá, na ní se vytváří vegetace a podobně, čili je tam nějaké utváření nové. Přesto se překládá teda další horizont, který se rozprostírá třeba ještě šířej, ale je jakoby naložen na ten původní. A to mi připadá jako docela takový přirozený obraz celé i vlastně takových těch horizontů a těch jistot třeba poznávacích, to znamená vědeckých a jiných, které jakoby se teda na sebe vršily jako ty jednotlivé horizonty a vlastně se překrývaly vzájemně a tím vytvářely teda to všeobecné jaksi pojetí nebo poznání toho světa. A teď je možná zajímavá jedna věc, že prostě zatímco teda v tomto jaksi symbolickém vyjádření v podstatě toto bychom mohli říct, že by mohl být ten obzor, to znamená, jak si máme tady tu jasnou část, o které víme něco, tady je teda tou tečkou znázorněná ta záležitost toho obzoru přímo a pak teda něco, co následuje potom. Takže toto bychom mohli považovat jako tu část této stopy, která se nám tady vytváří, kdy teda ten obzor tvoří takovou tu trvající součást té stopy. A ten horizont, ten se pak by se mohl znázornit jako teda doplňujícím takovým útvarem,
V Mojžíšovce je toto vlastně písmeno K a tohle je písmeno R, čili dokonce se tady mluví o takzvaných K systémech a R systémech v tomhletom pojetí. No a teď je zajímavé, že prostě odsud z těch K systémů ty už poukazují k trošku jinému potom znázornění, a sice k tomu znázornění, který jsem tu užíval i chvíli, tu symboliku, pomocí takzvaného toho ondřejského ležatého kříže, té takzvané křížové komplementarity. A tento útvar v topologické řeči je takzvaný topologický kompakt, se tomu říká, a v podstatě jaksi v jiné poloze, v jiné podobě vlastně odpovídá tomuhle K systému, kdy tady je teda ta čárka, tady je jakási ta singularita, tady je ta druhá složka. Ale má to teda jiné vyjádření. Mimochodem, jaksi ve vztahu k pochopení přírody, to už jsem tu možná taky několikrát říkal, už Giordano Bruno prostě říkal, že chcete-li pochopit, jak si dění v přírodě, tak pozorujte, jak si, on říkal, tady je maximum a tady je minimum té věci. Čili pozorujte maxima a minima věcí protilehlých a protichůdných. Čili toto jakoby tak nějak dneska v tomhle modernějším trošku topologickém pojetí poukazovalo na takovou tu, na takový ten kořen toho pojetí už jako toho Giordana Bruna. A ještě další zajímavost je, to tu myslím zmínil už docent Štampach před několika dny, ta Francis Aitchová, že prostě se zabývala záležitostmi historie vědy a hermeneutikou, kabalou a těma dle věcma. A že dospěla, mimo jiné, dospěla teda i k závěru, že vlastně Giordano Bruno byl takovým hermetikem a že za to byl vlastně i upálen, nikoliv za ty jeho vědecké jaksi projevy, o kterých se jaksi většinou mluví a který, nebo názor, který se tak nějak tradují dál, tak to je jenom taková odbočka trochu. No a toto je takzvaný topologicky řečeno teda kompakt a tomu odpovídá další útvar a sice ten je dvojitý a to je takzvaný bikompakt, že jo? A tady už vidíte, tady zase jsou ty dvě tečky, tady je ten horizont a tady je ta další singularita. No a teď je teda zajímavé to, že v podstatě toto je výrazem, abych tak řekl, jakéhosi toho, to jsou v podstatě asymptoty, jak si hyperboli můžeme, čili v podstatě otevřeného hyperbolického systému dynamického. A toto tady, vlastně to, co utvoří ten bikompakt, tak to mezi tím vlastně tvoří tu nic jiného, než tuto stopu, co považujeme za tu stopu. A tak vlastně bychom i z tohoto kosmologického hlediska mohli teda říct, když to aplikujeme, že vlastně tato exploze, ta původní exploze, vlastně vytvoří tady tuto dynamiku, že jde to ku podivu, nejde to jenom tím jedním směrem, ale jde to i zpátky. A odsud další vývoj potom sleduje k tomu zdvojnásobení, kdy se vytváří ta stopa a to je vlastně ten náš svět. Už. Čili mohli bychom říct, ten svět je stopou po tedy tomto počátečním výbuchu, po té explozi, po tom velkém třesku. No a teď je celkem dost zajímavá věc ta, že v podstatě ten nejmodernější model, takzvaný, je to jakýsi pyrotechnický model, který
jmenuje se Ekpyrotický, který uvažuje právě o tomto explozivním vzniku toho vesmíru, tak v podstatě dochází k tomu, že nejsou tam tyto teda přímky, ale jsou tam v podstatě membrány ve formě, abych tak řekl, rovin, které se takto protínají, čili toto jako by byl průměr těch membrán do roviny. A tyto membrány, ten vývoj toho vesmíru se neděje nijak jinak, než tím, že prostě postupně z tohoto bodu, jak si takhle to začíná tady narůstat s časem, jo, čili takhle se to rozvíjá, ty membrány od sebe, potom po určité době se začínají zase zbližovat a tak dále, čili ten vesmír jakoby tedy pulzoval a neustále teda přechází v další tyto útvary, tedy napřed tento a další, čili jakási to nekonečno, teda nikoli faktuální, ale potenciální. A možná z historického hlediska je to zajímavé, že takovýto model už vznikl ve středověké mystice židovské Luria, kdy mluví o takzvaném dýchajícím vesmíru, který se teda nadechuje a zase splaskává a tak to jde i postupně dál. No a toto vlastně opět se dostáváme k tomu původnímu, že to z toho jednoho vzniká vlastně toto rozštěpení původně, ta bifurkace, jak se říká, a potom teda ten útvar trojitý. Čili tato trojitost jako jakási taková úplně takové jakési základní číslo i v tomhletom případě kosmologickém. No pochopitelně, že se tady teda nakonec vtírá taková otázka, jak je to teda s tou trojitostí i v tom případě teda toho prostoru a času. Poněvadž pochopitelně tady teda se vyvíjí ten prostor, vyvíjí se čas nějakým způsobem, na to jsou různé názory, ale jenom tak nakonec taková možná zajímavost. Nedávno prostě na základě těch topologických úvah a ještě složitějších, těch takzvaných ansámblů, vytvořil poměrně mladý kosmolog Tegmark, který vystudoval taky Princetonskou univerzitu, vytvořil velice zajímavý model, máte to tam na těch textech na obrázku, jako, a sice, když si to vynesl ty výsledky teda do toho pravouhlého systému, tedy to, jak se tady mluvilo, jak jestli je teda ten čas kolmý těm prostorovým záležitostem, tak prostě zjistil, když tady teda nanesu ten čas, a tady nanesu ten prostor a teď teda zkoumám dimenze. Tady mám jednodimenzionální, dvojdimenzionální a trojdimenzionální čas. Tady mám potom jednodimenzionální, dvojdimenzionální a trojdimenzionální prostor, tak došel k závěru, že když v třech dimenzích není možné času, není možné, aby se utvořil stabilní systém. Ve dvou dimenzích je možné, aby se utvořily částice, které mají nadzvukovou, nad světelnou rychlost, tak to je tachyon. A v jedné dimenzi opět je něco možného, jaksi stabilnějšího v čase. V prostoru je to tak, že jednodimenzionální prostor je nestabilní, dvojdimenzionální rovněž tak, a až teprve trojdimenzionální je schopný vytvořit stabilní
jaksi útvary, které relativně stabilně určitou dobu mohou existovat. To znamená atomy a další vyšší systémy. A dál, co je zajímavé, už potom ve čtvrté dimenzi opět nastává nestabilita. To známe. Čili skutečně zase tato, tohleto, ta třídimenzionální, ta je jaksi nějakým způsobem i v tomto modelu privilegovaná. A tedy tady se teda nabízí ještě jedna možnost, zda tento tedy, abych tak řekl, trojdimenzionální čas, jestli nějakým způsobem neodpovídá tedy tomuto okamžiku, tomu impulzu počátečnímu, kdy vlastně všechny ty tam, ten minulý, budoucí i přítomný čas je jaksi v jednom okamžiku se vyskytují, zatímco tady už jdou tedy po sobě. Ta minulost přechází přes tu přítomnost té budoucnosti. A tady jenom krátce ještě o jedné věci. Ta triadičnost se v poslední době projevila možná velmi zajímavě v tom, že nedávno se objevil takový model Buněčných automatů. Už je tady. A sice objevila se taková možnost celou celý ten vývoj toho světa přes tu periodičnost nějakým způsobem tedy zkusit, jak si znázornit přes počítače. A tehdy, že to už v lepší dobu vznikly takzvané výjimečné automaty, to znamená, mám jaksi těleso nebo systém a teď na něj prostě působí z nejrůznějších stran jeho souseda. Čili je to otevřený systém a ten Wolfram si položil otázku, zda existuje ten nejjednodušší systém, který by jaksi byl základem všeho. To znamená, že by byl, systém a tady by byly jenom ty dva sousedy v té rovině. No a tehdy jaksi objevil takovou docela podle mého zajímavou věc, kdy teda jsem nazval dokonce ve své nové knize jako nový druh vědy, na což se vztahla proti němu teda velká diskuze, jak v dobrém, tak ve zlém, pokud jsem to stačil sledovat, ale mám dojem, že je tady jeden možná podstatný motiv celé té záležitosti, který jsem zatím nikde nenašel, ale který možná něco z toho hlediska vývojového znamená. A sice tady máte tu původní jednotu, tu jedničku, kdy je to teda bílé nebo černé, úplně je to homogenní tedy. A teď postupně ten jeden systém působí na druhý a začíná se, tady se objevuje místo jednoho černého políčka. Toto políčko tady se objeví na dalším místě, to políčko bílé, to se jaksi přeskupuje. To znamená, tady vzniká jakási ta triáda symetrická, tedy relativně jaksi stabilní. Ale jestliže už prostě toto bílé políčko pochoduje dál, tak už není součástí prostě tohodle toho, těch tří etap na této straně, ale prostě jakoby přeskočilo na druhou stranu v té trojici protilehlé. Totéž teda v tom černém se vůči tomu bílému se děje na opačné straně. Čili tady se nám ukazuje, myslím, dost zajímavá věc, jakoby teda tato stabilita, která odpovídá, no relativní stabilita odpovídá teda té trojitosti, té triadičnosti, najednou, aby mohla jít dál, musí svým způsobem přeskočit do té sousední, do toho k tomu partnerovi. Zrovna tak ten partner jaksi musí přeskočit sem a tím vlastně, abych tak řekl, se tyto dvě oddělené entity triadické povahy jaksi vzájemně dostanou do interakce a vedou k vývoji dalších teda možných útvarů. Takže toto by
možná mohl být takový zásadní jaksi pohled na takový kvalitativní pohled na fungování tohoto celého systému. Jinak je tam ještě mnoho věcí diskuzních a otevřených, ale to jenom jako tak pro informaci. A jenom ještě jednu věc na závěr, a sice to je druhý v podstatě takový hit poslední doby. Vyšlo to v Physical Review Letters, referoval o tom tady kolega Holeček ve vesmíru a týká se to té záležitosti vajatnosti a nevajatnosti systému a ukázalo se, že prostě ta časová záležitost svým způsobem je taky nějak v tomhletom zaangažovaná. A sice v tom Physical Review se ukázalo, že jakoby prostě v tom mikrosvětě ve srovnání s tím makrosvětem fungovala jaksi ta reverzibilita oproti jenom té takzvané nasměrované šipce času v tom světě makro. A tady jaksi se objevila vzhledem k tomu času jedna zajímavá věc. A sice, že prostě nejenom je tu rozdíl mezi tím makrosvětem a mikrosvětem, tedy rozdíl škál, abych tak řekl, ale že prostě procesy reverzibilní jakoby měly nějakou hranici i časovou oproti těm nevajatným. A sice, že ty procesy, které jsou reverzibilní a odehrávají se v tom mikrosvětě, časově jsou procesy jaksi limitovanými časem trvajícím 2 sekundy. A tady je zajímavost, proč to teda říkám, že něco podobného se nám objevilo teda ve sledování víceméně několika objektů astronomických a sice první takový náznak se objevil v takzvaných meteorických stopách. To znamená, tam po tom přeletu meteoru se vytvoří jakýsi dosvit, který má kratší nebo delší trvání. A právě ten předěl mezi tím kratším a delším trváním je v tom, že má hodnotu 2 sekundy. Čili jakoby ta hodnota 2 sekund se vyskytovala nějakým způsobem i bez ohledu na ty rozdíly škál, jakoby tedy ten čas nebo to rozmezí časové těch 2 sekund bylo něco trošku obecnějšího. Další takový případ jsou takzvané gamma záblesky, velmi intenzivní, tedy kosmické exploze právě, které jaksi vyvolávají jako následek přesně podobné stopy jako ty meteory. A zde opět, máte to tam teda v těch textech, opět se nám tam v rozložení trvání těchto stop objevují 2 takové vrcholy, jaksi v počtu. Tady je trvání, tady je množství těch stop. A opět ta mez mezi těma krátkýma stopama a těma dlouhýma je 2 sekundy. Tak to znamená, že reverzibilní děj principiálně, který přežije 2 vteřiny, by se stabilizoval, jo? Je to možný. Je to taky možný. To ještě jenom bude poznámka pak nakonec. A třetí takový případ je tento velký křest, o kterém jsem mluvil. Máte to tam zase v těch obajáscích. A ten prostě ukazuje, že jak je tam ten časový vývoj od toho
velkého třesku, je opět, je tam, jsou tam ty dvě sekundy a procesy kratší, tedy v tom rozvoji toho světa, kratší než ty dvě sekundy, se vztahují na procesy radiační a takové, kdy nedochází k utváření složitějších částic, tedy k nukleosyntéze a tak dále. A teď, když jdeme zpátky do těch meteorů, teda počátečních, tak se zase ukazuje, že ty dvě sekundy oddělují oblast po přeletu toho meteoru v té stopě, kdy dochází pouze k procesům fragmentačním, čili k rozpadům, zatímco v té delší stopě dochází k procesům utvářecím, zhlukujícím a tak dále, to má různé potom fyzikální podobě. A přesně totéž je i v těch gamma záblescích. Takže to je taková poměrně zajímavost, která teda pochopitelně není hotová a jak si vyzývá k dalším otázkám a k dalšímu uvažování, ale jenom ještě taková širší souvislost. Není teda ten časový útvar trvající dvě sekundy něco, co by bylo ekvivalentní s přítomností fragmentace s tím, co už se odbylo a co se vytvoří teprve, jak si s tím budoucí. A tady je zajímavý poznatek teda psychologický, že psychologové, když teda měřili přímo jak různí lidi, dokonce měřili různé povahy lidí, jak odhadují trvání přítomnosti, tak jak si v tom výsledku se ukázalo, že to trvá ty dvě sekundy. Děkuju. Je smysluplné očekávat, že když nějaké dvě virtuální částice, které vytvoříme v kvantovém váku, v silovém poli, udržíme dvě vteřiny, takže se stanou reálnými. To je této logice. To nevím. To musí být částicový fyzici. A když něco, nějaký nápad mě tane v hlavě, víc než dvě vteřiny, tak jako nezapadne. Jako už je pak jestli je to ta krátkodobá, dlouhodobá paměť, to nevím. Jestli to jde až takhle daleko. Všechno pořád je taky věci hlavou, že jo, a krátkodobě už vydrží. Hned zase zmizí, že jo? Dvě vteřiny vydrží. Jenom možná poznámka, bylo by to samozřejmě hezké, kdyby tady byla nějaká taková univerzální konstanta, nicméně v tom experimentu ti dvě vteřiny, co tam vyšly, tak jenom proto, že to bylo pro ten konkrétní experiment, kdyby ten čas mohl být klidně setinu vteřiny. To bylo jenom to, ten konkrétní... Teď by já dali několik zcela heterogenních... Ty věci možná o tom nevím nic, ale jenom mluvím tam o tom, jo, tam ty dvě sekundy jsou dány tím experimentem, který se, kdyby se to dělalo na jiných částicích, tak to bude. Ale zřejmě i k tomu by mohla něco říct hudba, jak říkal pan profesor Jakota, až v hudbě, co to je, tam jsou právě snad kratší než dvě sekundy, tam ten metronom nám něco říká o tom, co se podrží a co hraje roli, jako jo, no, všem záleží, ale je to kratší než dvě záleží sekundy. Na tom, co to dělá tady. No? Poněvadž podobně jako teda optický signály, no. Že jo, vlastně, že jo, musí mít určitý trvání, aby měli tu souvislost, no. A tak zrovna taky sluchové signály. No. Ta souvislost se vytváří tím, že máme jaksi trošku delší vedení, než to, jak pokračují ty procesy. Ale že tam ty strukturní jednotky té hudby, jsou 21, 22, jsou kratší než sekundy. Jsou kratší hodně. Já myslím, že tam je důležité, že je to řádově ta sekunda. To je, ano. Když se nás zeptal, jestli představil tu teorii, jakoby ten vesmír, ten dýchavek, že se vždycky dostáhne a se smrští.
ale je tam možný ten výklad, který teďka jako podle těch částečkových fyziků je, že ten vesmír se roztahuje parabolicky, respektive hyperbolicky, že ta Hubbleova konstanta je vyšší než ta mez, že se ten vesmír bude nastěhovat, že to je nějaký 80. No tak ten počátek už tady z toho plyne, že je hyperbolický, ale teď prostě už kdysi teda matematici dokázali v podstatě nějaký Tenam se jmenoval, taky zvláštní jméno, tím si to pamatuju, že prostě, jestliže se jedná o takzvaný disipativní systém, to znamená, který vyměňuje sokolím energii, prostě není úplně, jak si abych řekl, izolovaný, no? Takže nutně musí dospět k takzvanému atraktoru. To znamená, že se musí teda smrštit do dalšího něčeho, co je podobné v té singularitě. No a teďko teda kosmologie velice vehementně hledá, že jo, ta se rozvinula ohromnou teda širokou záležitost v poslední době, hledá jaksi mechanizmy, které by mohly nasvědčovat tomu, že ten vesmír po této jaksi rozpínající se fázi jak si začne se smršťovat. Původně se uvažovalo o gravitačním působení jaksi vytvořené hmoty, že jo. Uvažovala se, jako vždycky, že jo, to, co bylo vidět ze začátku, to znamená svítící hmota, jo. A to nebylo dostatečné. Tam se ukázalo, že to by tomuhle nedostačilo. Pak se říkalo, no jo, ale vlastně ty zhluky té hmoty, ty se časem vytváří. Čili my můžeme být dneska ve stádiu, kdy ještě nemáme pohromadě všechny ty zhluky, které by vedly k tomu konečnému uzavření. Že ještě tam to může dojít. Čili takhle to začalo být otevřené. Ovšem mezi tím se teda objevila další věc, že prostě se objevila ta takzvaná temná hmota a temná energie. Jo. To znamená to, co je nezjevné, jaksi opticky, ale co se nám projevuje dynamicky. Čili jakoby zase ta astrofyzika zpátky, kdy začínala kdysi jako dynamika, pak přešla na tuhle tu optickou, kdy se říkalo, všechno, co o tom vesmíru víme, nám vlastně přináší ten optický paprsek těch různých vlnových délek a rozbojem toho paprsku se vlastně my dozvídáme veškerou tu informaci o vesmíru, tak dneska vlastně jakoby se to vracelo částečně zpátky zase k té dynamice. No, ty černé díry, ty to nevidíme nic, to se nám projevuje teda dynamicky zase opět. Čili jakoby zase nějaká taková ta periodičnost, kdy se vracíme k té původní, teda té přes ten exkurs někam jinam. No a dneska to vypadá podle současných nejrůznějších teda testů, že v podstatě nejsme ani jaksi ještě tady, nebo ani tady, ale že jsme v jakési tady rovnoběžné části mezi tím, čili jakýsi ten původně euklidovský plochý prostor, že jo, čili zase se vracíme nějak tímhletím tam, kde jsme kdysi byli, než začala ta neuklidovská geometrie, že jo, ale než se to rozložilo teda v tu hyperbolickou a eliptickou jaksi součást. Tak. No, já jsem jenom chtěl k tomu, k těm časům. Jsou takzvaní neofenologové, mají jaksi jinou bahu. Dobře. Když se vezme 100 milisekund, jedna sekunda a 10 sekund, tak děje, všimněte si, že to jsou řády. Jo. Děje pod 100 milisekund jsou nevědomé, tam neurony si nehrají a podobně. Děje mezi 100 sekundou a 1 sekundou jsou uvědoměné, jako všimnout si něčeho. A tady už můžeme dát zprávu o tom, čeho jsme si všimli. Třeba to je věta, jednoduchá věta. Ale je to velmi mlhavé. Může se to všelijak překrývat, záleží na tom, o co jde, a jestli je to zrak, nebo sluch, nebo já nevím, ano, co. Ano, ano, to je důležitý tam. Ta povaha těch detektorů. Ta delta často znamená co? Ten děj jako jak dlouho? To je základní interval důležitosti. No tak, když je to všimnout si něčeho, no tak
Jak to, dlouho to trvá, než si tam všimnu, nebo jak dlouhé děje si všimnu? Jako všimneš, ne? Jak to říkal Zdeněk, že jak dlouho potřebuje myšlenka být v hlavě, aby... Aby vydržel. To by bylo... Nechá stopu. Takto. Něco by na tom bylo, na co říkal Zdeněk, myšlenka, když bude trvat tak dlouho, že je schopen i verbalizovat. Jo. To bylo právě podle toho v tam v tomu chceku, jo? Ano, v tom si myslím. Ano, ano. Tam rozlišíš, zaznamenáš. A už. A tam jinak je ztracena. Jinak je ztracena. Chodinka. Jenom malá poznámka. Toto zkoumal Husserl ve zvláštním spise, kde zavedl to retence a protence a tady to. Ten dvorec, to, že jo? Ten mu říkal dvorec. No. Prostě o povaze času. Že ta přítomnost není jaksi bodová, ale je to interval. Něco se podrží, něco se protáhne a tak dále. Jako... No to možná má trošku podobu tam s tím horizontem, že jo? Ano, jo. Že prostě ano, kolem toho horizontu, kolem toho obzoru teda, vlastně mám něco ještě trošku podobnému to, tomu, co jsem měl předtím. Že jo? Čili taky je to vlastně kolem toho obzoru, kolem té tečky je to určitý interval teda, tého. Ano. Ale rád bych ještě připomněl vzhledem ke Zdenkovu tam zkoumání u toho Aristotela a Augustin, že ta Augustinova zase je stručná, ale geniální, myslím, definice, když se ptal nakonec, co to je teda čas, tak řekl, neumím říct nic jiného než distensio animi, nějaké rozpětí ducha, že podrží. Ještě problematičtěji distensio quaedam, jakási rozeplnost. No, tak to sed už je... Sed cuius rei destio, a jaké věci nezvím, sed mirum est, no. Nisi animi, ale... Quaedam. I wonder, by tak to mirum est přeložil, ne-li ducha. Není tam anime, prosím, ale tam... Ano, to je důležité. Rozpětí ducha, že umí podržet více než ten okamžik. Ano, ano. No jestli tady teda není někde jaksi určitý základ toho vlastně té součinnosti, té rozprostřeněnosti a časovosti. Ano, no je. Je. Asi prvotní teda forma toho. Dobrý, takže děkujeme.